Takže vítejte lidi, já jsem Pauli a to je druhý díl z naší indie play ze hry Faster and Light. A my můžeme pokračovat ve hře. Kde to jsme? OK. A jo, už vím, už vím. Jsme tady v tomto druhém sektoru. A to je druhý díl, druhý sektor. Takže tady nám nabízej něco, co určitě nechci. Tak a tady se pojďme podívat, co se to děje tady. Oh, super. Dostali jsme quest a quest je až tamhle. Takže hezky si proletíme a tady i zabojujeme s nějakým automatickým idiotem. Budu si muset brzo vylepšit štíty. A to brzo, myslím hodně brzo. Ještě jednou vystřelíme do zbraní, aby mě dali konečně pokoj. A to jsem nechtěl, ale už se to stalo. A raketkou, to je jedno, vystřelíme sem. A šup, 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 hotovo, konec šmitec, zlikvidováno. A teď musíme jenom doufat, aby nás nezlikvidovali. Protože musíme počkat, než se nám nabije náš systém, který se nám nabil a můžeme utíct. Tak, utečeme sem. Proč bychom sakra neutekli sem, je to tady pěkný, je to zdarma. OK, zkusíme získat data. Oh, získali jsme data. Obchod se bude hodit. Mám už totiž málo životu, tak proč bych se nevýloval. Posádku koupit řekl bych, že nepotřebuji, a raketky by se hodily. A jak jsem říkal, musíme už opravdu vylepšit štíty. Ubereme jeden motor a dáme si druhý štít. A už mám takový modřejší, hezčí štít. Nádhera. Proč sakra ne? Ne, žádný pavouky, nic ani omylem. Possible ship detect. Takže jdeme si zabojovat. No, nechci požár. No nevadí. Proč nedělám to s těma pavoukama? Protože nechci, pane bože, jsou to pavouci. Kdo bych chtěl mít něco společného s pavoukama? Já teda určitě ne. Ale doprčec, doprčec. Vyřadíme raketky, zapneme laser. A je to tady. Nějaká erupce na slunci a začalo nám hořet u motoru. Ale naštěstí máme tu možnost, že můžeme hezky otevřít. Doprčec. Tohle přestává být zábava. Je, oj. Přišli jsme o kyslík. Máme rozbitou kabinu pilota, což se napravilo. Teď teda opravit honem, rychle musím opravit ten kyslík. A samozřejmě by to chtěl asi taky opravit motor. A doprčic. Dobrý, fuj, stihl jsem to. Mizíme odsaď. Doufám, že tady nebude žádné bojování. Proč tady je obchod? Tak to bude dobrý quest, jo. No nic, tak každopádně se musíme trošičku všichni opravit. Opravili jsme všechno, ale musíme se všichni opravit. Tady nalevo můžete vidět samozřejmě posádku a taky tam můžete vidět jejich skilly. Tudíž tehle ten už má skill. Na řízení, ten u štítu a ten u zbraní. A když jsme už tady u tohohle storu. Je tam něco zajímavého? Asi ne. Ale mohli jsme zase vylepšit loď. Dejme tomu... Ale jo, koupíme si jen tak solární článek. Další lodička, dáme si ještě jeden battle. To je tohle, ty vrdě, zase. A doprčic. Jdou nám po kyslíku. Jo, já bych měl začít taky střílet. Aha, tohle to jsou nějaký dobrý bojovníci. Nevadí. Otevřeme tady všechny dveře a budeme doufat, že to přežijeme.
přijdeme teda o zbraně. Šup ještě jednu ránu. Jak jsem říkal, musíme jim vyřadit. OK, ať si... A to prčit, ne. Na to jsem zapomněl. To prčit, zapomněl jsem, že máme rozbitý kyslík. OK, podařilo se nám tohoto jejich loď rozflákat, ale máme rozbitý kyslík. Dobrý, hodem zpátky. Tady z tohohle prostředí není vzduch. Já už jsem si myslel, že ten díl bude strašně nudný, ale nevypadá to. Jsou tady? Jo, jsou tady. A už jsou tady. Tak a jsou mrtví. Tohle je totiž bude automatická smrt, protože my jsme tady u nemocnice, nebo jak se to jmenuje, prostě do prčice tohoto je hotovo. No, dělejte. No a ty pary opravit motory. To je úplně jedno, že tady hoří. Kyslík, motory. Ty prdo, já myslím, že jsme mrtví. Dochází kyslík. To šlo rychle teda. Jsme mrtví. Jsme mrtví. No pěkný. Tady jsme umřeli a já myslím, že to bude konec. Konec šmitec. Ale dáme si to ještě jednou. Ale tohle je konec, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud ne, tak nevadí. A určitě počkejte si příště, bude další video z této hry, já se vám loučím a těším se příště, takže čau.